Máme odstartováno, takže tu informaci podám, až nám všichni odjedou. A máme tam už první kolizi ve startovním poli, nicméně 1024. Bacha díra, bacha díra! Jsou dvě dívky, které startují na první místě. Pěkně to zavřel, pak pěkně. Na kolize byla nepříjemná, určitě tam zády za metra pořád. Docvakni se za ně a jeď za nima. Šup, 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 šup. A řad, řadíme. Který my si opět pozvem samozřejmě. Pozor, medvěd Vilda. Na stranu medvěd Vilda si musí dávat pozor. Nesmí dojít žádnému zranění, jak jsem říkal. Bezpečnost na prvním místě, výborně. A máme tady Nela Vítková vítězí, jestli se nemýlím, tak ještě se to pořadí měnilo. Svobodová Laura na druhém místě a na třetím místě byla